Ahoj, děti! Strana nadepsaná B4 je zakončena čtvrtým cvičením. A tento typ cvičení vy zvládáte. Prosím, přerušte video, samostatně vyřešte, ale vraťte se, určitě řešení porovnáme. Tak máte hotovo? Co jste udělali nejdříve? No, museli jste si přečíst zadání. Nakresli. Cezara. Cezara. No, o Cezarovi je článek ve druhém cvičení. Cezar je veliký pes. No a tady ho máme dokonce nakresleného. Takže já bych měl nakreslit takového psa. No to teda nevím. Budu se aspoň snažit, aby se to psovi podobalo. Tak hele, jdeme na to. Tadyhle, Hlava, oko, trošku protáhnu, čumák, tak, tak, dobrý. Hele, uši nějaký by to chtělo, tak, tadyhle protáhnu, no, trošku to vypadá jako pes, tak jdeme pokračovat. Takhle, Předu Teďka. Záda. Ocas. A přední tlapky. A zadní tlapky. No, a je nějaký zavalitej. Tak jako pes to vypadá, ale má to být ten Cézar. To se ještě podívám, je veliký pe Hele, je celý šedý, jen packy má bílé. Takže aby to byl Cézar, tak musím mu nechat bílé packy. Takhle celý by měl být šedý. Hele, povedlo se. Tak, jestli to je přesně Cézar, to nevím. Psovi to podobné je, ale barvu má přesně takovou jako Cézar. Tak tohle je můj Cézar. A jak vypadá ten váš? Poved se. Já si myslím, že ano, určitě je celý šedý, jen packy má bílé.